Tak většinou, když člověk někam přijede do jiného sboru, tak předává pozdravy od svých blízkých. Já bych chtěl trošku teď vysvětlit. Nebudu předávat pozdravy, protože situace byla taková, že měli jsme dorazit i s mojí ženou, se synem, skoro 18letým, ale v podstatě stáli jsme už u dveří, že pojedeme. Moje žena byla tak nějak určitě natěšená do Zlína za vámi i syn. A v podstatě v tom jsem měl telefon, že starší sboru s manželkou, kteří měli u nás sloužit, že nějak zkrátka prožívají jejich rodiče teď intenzivně vyplavení, neví se ani, co s nima úplně je, protože se nějak neevakuovali a tak z toho byli nějak rozhození a že nevědí, jestli budou schopni vůbec nějak sloužit. A tak jsem jenom tak během toho telefonu, jak jsme stáli u dveří, tak jsem se podíval na svoji ženu a tak nějak jsem při tom telefonování, jestli by jela do Prostějova, a ona okamžitě, že jo. Jakože jsem si uvědomil, tedy nebyl čas na nějaké pozdravy a tak, ale uvědomil jsem si, a proč to i říkám, jednu takovou věc, jak zase znova se mi potvrdilo, jak mám skvělou ženu, ale co je to vlastně být boží služebník, že v podstatě zkrátka bez nějakého rozmýšlení, když je nějaká potřeba, nebo já nevím, i Bůh nějak řekne, tak v podstatě to bylo opravdu okamžik, kdy ona se rozhodla změnit plány, znamená to pro ní nejspíš, já nevím, jestli bude kázat, vést shromáždění, minimálně chvály to znamenalo a nevím, co všechno další, ale zkrátka to tam měla podpořit. A všímám si, tak nějak jsem slyšel, že i tady byly chvály nějak narychlo, že i tady máte takové služebnice, které jsou ochotné okamžitě. A takže v podstatě jenom tak nějak, že mě potěšilo, že je radost potom pro pastora mít při sobě takové lidi, kteří jsou opravdu vydaní Pánu a v podstatě okamžitě, zkrátka bez nějakého rozmýšlení jdou a to, co je potřebí dělat. A kež by bylo takových vždycky víc a nebyli to jenom jednotlivci, to by potom ty církve naše vypadaly úplně jinak. A ještě při chvalách jsem teď tady tak nějak vnímal jednu takovou věc, že bych chtěl ještě sdílet s vámi, co tak prožíváme v Prostějově nějak, že možná jste na tom podobně jak já, že určitě máte taky takové období vždycky, kdy nějak začnete víc toužit po probuzení. Víte ještě, co to slovo znamená? Tak nějak, že myšleno duchovní, že byly doby v církvi, kdy víc se mluvilo, že bude, nebo byly proroctví, jak se blíží a tak. A teď tady to slovo jako kdyby mizelo z našeho nějak slovníku a z toho, co očekáváme. A já bych si přál, aby v podstatě i tak nějak vnímám v Prostějově, jak je to hrozně velká souvislost s modlitbami a s tím, jak jdeme k Pánu a žádáme o věci, protože když o něco žádáme, tak věřím tomu, že i dává a i co jsem si četl, různé ty příběhy, kde potom Bůh vylil svoji milost a hodně jednal i mezi nevěřícími a plnili se církve, tak většinou to začínalo tím, že se v církvi začali lidé modlit. A teď takový krůček, nějaký nadějný, neříkám, že jsme na kraji probuzení, ale v podstatě, že najednou vidím touhu u nás k modlitbám, že se scházet na modlitby, teď i Bůh to udělal, aby byl proto prostor, byli jsme omezení různými nějakými věcmi, kde Bůh to zkrátka úplně nějak vyřešil a takže jsem teď tak nějak v očekávání, co bude, protože bychom měli začít se nějak více scházet, nejenom skupinky bohoslužby, ale i na ty modlitby, takže zkrátka tak nějak věřím tomu, že Bůh něco bude dělat u nás i v Prostějově. A pak ještě další věc, co teď jak byly chvály, tak máte tady pěkný výhled ven, je to
ne, že by bylo pěkné počasí, ale zkrátka, jak teď co se děje, že v podstatě poslední nějaké ty povodně byly tak nějak už víc jak čtvrtstoletí, kdy už taky jsme možná zapomněli to, když jsem trošku jsem to víc sledoval, protože jsme měli odvážet dceru na kolej, kde zrovna to hrozilo nějak taky vylití nějaké řeky v Brně. A tak jsem to sledoval víc a zjistil jsem i, že třeba po těch posledních povodních, jak se plánovaly různé nějaké opatření a pak z toho někde se to za těch čtvrtstoletí nestihlo ještě, nebo z toho sešlo, nebo nějak to, někde teda se něco udělalo. Ale že jako kdyby se s tím už potom nějak tak nepočítalo a mně se to spojilo s tím, co jsem mluvil o tom probuzení, že v podstatě taky už je to teda ještě déle, co tady bylo nějaké, no trošku, jestli se dá nazvat to, co bylo po 89., tak bylo nějaké minimálně hnutí v církvi, kdy se církve zaplnily více a bylo nějaký minimálně náznak. A že teď taky, ještě před 14 dny by mě napadlo, že zase bude něco takového, nevím do jaké míry to bude, zase ty povodně, jestli to bude tak, jak před tím čtvrtstoletím a něco, nebo jestli to bude méně, snad méně, ale že jsme to nečekali nikdo, ale že mi to tak se spojilo zkrátka, že i Bůh, když něco dělá i v tom pozitivním smyslu, tak ono to může přijít hodně náhle a je to ve spojitosti s tím, i s těmi našimi modlitbami a to. Takže teď jsem naprosto neplánovaně nějaké takové věci, které mě napadly teď až na místě a teď vás neochudím teda o to, co bylo plánované. Takže asi všichni znáte tady tu knihu, Bibli, že se skládá ze 3/4 ze Starého zákona a potom ta čtvrtina je samozřejmě, nebo já nevím teď ten poměr přesně, ale tak zhruba. A pak je Nový zákon a zkrátka někdy mi přijde, že jak je důležité celkově vnímat správně právě Starý zákon i v poměru s Novým zákonem. A asi jste si všimli, že ve Starém zákoně to vypadá, jako kdyby ten vztah Boha k lidem byl nastavený trochu jinak, než v zákoně Novém. A v knihách Starého zákona, tak především v těch Mojžíšových, případně v knize Jozue a i na dalších místech, tak jsou popisovány ty principy odplácení stejnou měrou, nekompromisní postoj k hříchu. Minimálně to bylo vykupováno třeba smrtí zvířat, nějakou obětí, případně v závažnějších proviněních to bylo i vykoupeno nebo musel ten hříšník zemřít. A bylo to hodně striktní, měli Izraelci nekompromisně trestat různá přestoupení na úrovni ať jednotlivců, nebo dokonce měli jako národ vést války proti nepřátelským národům. Dokonce čteme v knize Jozue i vlastně úkol od Boha měli, aby vedli i vyhlazovací válku vlastně proti těm národům, které tam na tom dobývaném území žili. A teď křesťané, kteří si čtou Bibli a i tady ty věci a snaží se jí řídit, tak potom najednou přemýšlí, jak se s tady těmi věcmi nějak vyrovnat, vypořádat. A často se pak stává, když někdo, zejména když nově uvěří a není poučen, že má začít s novým zákonem, tak si začne pěkně od začátku a pak najednou neví, co si s tím počít, s tím, na co narazí, nerozumí tomu a v lepším případě pak jde za někým, kdo mu to nějakým způsobem vysvětlí. Ale ta vysvětlení potom můžou být i různá. I v křesťanských kruzích jsem se setkal s různými názory ve stylu třeba, že tak to je starý zákon, to už neplatí, nebo to by bylo možná nejjednodušší takové vypořádání se s těmi nějakými věcmi, které jsou takové z našeho dnešního pohledu zvláštní. A
Je pravda, že spousta tam těch důrazů a těch řešení ve Starém zákoně, které čteme, tak do toho současného křesťanství už potom úplně nějak příliš nepasují a tak by se to tím vyřešilo vlastně, že Starý zákon, ten už je pryč, teď máme nový a Starý zákon můžeme vynechat, ale ono to tak jednoduché není. Už jenom z toho důvodu, že i v Bibli, kterou nám Bůh tady nechal, tak je právě 3/4, jak jsem říkal, minimálně toho Starého zákona. A takže to úplně nejde nějak tady to přejít, nebo si říkat, že se to tam dostalo nějak omylem, nepatřičně, ale a ke všemu ještě je tam jedna věc, že co říkal o Starém zákonu Pán Ježíš, že ten ho nějak nepřecházel, neřekl, to už je překonané, to je pryč, ale říkal, když si přečteme z Matoušova evangelia v 5. kapitole 17. verš, Pán Ježíš říkal například, že nedomnívejte se, že jsem přišel zrušit zákon nebo proroky. Nepřišel jsem zrušit, nýbrž naplnit. Takže nám nezbyde, než se s těma místama toho Starého zákona vypořádat nějak jinak, než říct, že už je to pryč a že se nás to netýká. Ale jak tedy na to? Tak o tom by mělo být teď moje kázání právě, že jak ty místa, která nepasují ke křesťanské lásce, milosrdenství, tak jak s nimi v tom Starém zákoně, jak to zpětně teď chápat, když nepřišel ani Pán Ježíš zrušit zákon, ale přišel ho naplnit. Ale když porovnáváme místa v Novém zákoně se Starým zákonem, tak najednou, kdo nějak tak už si četl víc v Biblii než jenom trochu, tak zjišťuje, že tam některé ty principy ale jako kdyby k sobě nepasovaly. Že to, co přináší Pán Ježíš, tak leckdy je trochu nějak jinak, nebo leckdy úplně jinak, než vlastně je v tom Starém zákoně. A pro ukázku tak jedno z takových míst, kde Pán Ježíš jedná jinak, než by říkal Starý zákon, tak známý příběh o cizoložnici z Janova evangelia, 8. kapitola, přečtu 1. až 11. verš příběh. Ježíš však odešel na Olivovou horu. Na úsvitě přišel opět do chrámu a všechen lid se k němu shromažďoval. On se posadil a učil je. Tu k němu zákonníci a farizeové přivedou ženu, přistiženou při cizoložství. Postaví ji doprostřed a řeknou mu: Mistře, tato žena byla přistižena příčinu jako cizoložnice. V zákoně nám Mojžíš přikázal takové kamenovat. Co říkáš ty? Tou otázkou ho zkoušeli, aby ho mohli obžalovat. Ježíš se sklonil a psal prstem po zemi. Když však na něj nepřestávali naléhat, zvedl se a řekl: Kdo z vás je bez hříchu, první hoď na ní kamenem. A opět se sklonil a psal po zemi. Když to uslyšeli, vraceli se jeden po druhém, starší nejprve, až zůstal sám s tou ženou, která stála před ním. Ježíš se zvedl a řekl jí: Ženo, kde jsou ti, kdo na tebe žalovali? Nikdo tě neodsoudil? Ona řekla: Nikdo, pane. Ježíš řekl: Ani já tě neodsuzuji, jdi a už nehřeš. Takže máme tady příběh, jak Pán Ježíš hned po ránu musí řešit docela složitou situaci, protože tam nešlo o tu ženu, tam nešlo těm Židům, těm šlo vyloženě, jak nachytat Pána Ježíše, jak ho znemožnit nebo nějakým způsobem dostat do úzkých. Takže se jim hodilo, že tam přistihli nějakou ženu, která byla při nevěře manželovi a viděli v tom šanci, jak se zbavit toho učitele, který učí věci o milujícím Bohu, dělá i velké zázraky a získává každým dnem více učeníků a sympatizantů. A navíc ještě si dovoluje i být kritický k nim a poukazuje na to, že jenom ta jejich zbožnost je na oko a je předstíraná.
Takže to je perfektní příležitost pro ně, protože vědí dobře, co je ve Starém zákoně psané a že pro Pána Ježíše tady ta situace nemá dobré řešení z jejich pohledu. A pokud totiž říká Pán Ježíš, že ho posílá Bůh, nebo dokonce je jeho synem, tak musí jednat v poslušnosti samozřejmě Božím příkazům. A ve Starém zákoně je to naprosto jasné. V tady té situaci 3. Mojžíšova 20.10 je, kdo se dopustí cizoložství s ženou někoho jiného, kdo cizoloží s ženou svého bližního, musí zemřít. Cizoložník i cizoložnice. Tak jenom taková zajímavost, kdyby šlo farizeům opravdu o tu spravedlnost, tak by tam nebyla ta žena sama, musela by tam být i s tím člověkem, s kterým cizoložila, ale to nebylo potřebí. Pro účel to, co chtěli nachytat vlastně Pána Ježíše farizeové, tak jim stačila ta žena. A zákeřné to celé bylo ještě v tom, že Pán Ježíš podle toho, co očekávali, že musí udělat, podle Božího zákona, tak to bylo zakázané zase i zákonem Římanů. Že když chtěli Židé odsoudit Pána Ježíše, tak nemohli, museli si vyžádat souhlas římské správy. Takže i z tady toho pohledu to bylo docela všechno pro Pána Ježíše na první pohled špatně. No a takže bylo ta varianta, buď že Pán Ježíš bude jednat podle starého zákona, začne kamenovat, nebo lidí propustí a bude moct být označen jako někdo, kdo nedbá Božích příkazů. Ale i když Židé tam viděli variantu A nebo B a říkali si, jak to hezky navlékli, nejspíš v tu chvíli, tak když jsme blízko Pánu a hledáme odpovědi v Bohu, tak začne Duch Svatý třeba ukazovat variantu C, o které jsme si tam potom četli. Takže Pán Ježíš to postavil celé v podstatě na osobní rovinu do kontrastu s jejich vlastních hříšností a nemusel ani jednu z těch špatných možností, které se tam nabízely, nějak volit. Ale pokud se teď podíváme na to jeho řešení z pohledu vyloženě toho, co říká Starý zákon, tak jednal podle Starého zákona? Podle Božích přikázání? No já upřímně musím říct, že ne. Protože kdyby to bylo podle toho Starého zákona, tak měl vzít kámen. A ještě než se k tomu dostaneme, jak to vlastně je, nebo proč, co v Pánu Ježíši se změnilo, tak se podíváme ještě na další 2 místa pro názornost, kde Pán Ježíš učí úplně opak toho, co je ve Starém zákoně. Těch míst je různých v Bibli víc, ale tak pro názornost stačí třeba jenom tady ty. V Matoušově evangeliu říká přikázání nahoře v 5. kapitole 38. 39. verš. Slyšeli jste, že bylo řečeno oko za oko a zub za zub. Já však vám pravím, abyste se zlým nejednali jako on s vámi. Ale kdo tě uhodí do pravé tváře, nastav mu i druhou. A odkazuje to na verše ze Starého zákona, kde je to ještě podrobnější, je to 3. Mojžíšova třeba 24, 19, 20. Když někdo zmrzačí svého bližního, bude mu způsobeno, co sám způsobil, zlomenina za zlomeninu, oko za oko, zub za zub, jak zmrzačil člověka, tak ať se stane jemu. Takže co s tím? Je to úplně opak toho, co říká Starý zákon. A sice tam ve Starém zákoně není o facce, není tam facka za facku, ale ten duch je naprosto stejný, co udělá druhý tobě, to mu vrať. Můžeme vidět i na Židech, že doteďka to aplikují leckdy i ve své politice a tak dále, ale do toho nebudu zabíhat. Zkrátka, Pán Ježíš říká tady něco jiného. A o kousek dál potom je třeba pro další příklad 43. 44. verš, kde Pán Ježíš zase říká, slyšeli jste, že bylo řečeno, milovati budeš bližního svého a nenávidět nepřítele svého. Já však vám pravím, milujte své nepřátele a modlete se za ty, kdo vás pronásledují. Tak, jak to tedy s těmi příkazy Starého zákona dneska chápat, když Pán Ježíš do toho tak vnesl zase tady to něco jiného? A asi vidíme všichni, že tam nějaký
nějaká změna je, že tam je nějaký rozdíl oproti tomu, co právě čteme ve Starém zákoně, ve 3/4 Bible, v podstatě takové nějaké řešení, východiska, takže se něco změnilo. A na druhou stranu ale Pán Ježíš říká, že nepřišel zrušit, ale naplnit. Tak teď co s tím? A já se to pokusím vysvětlit teď už i nějakým příkladem z dnešní doby, kde každý zákon, nejenom ten boží, ale i lidské zákony, tak se skládají vždycky ze 2 částí. A sice v první části se říká, že musíš něco dělat nebo nesmíš něco dělat. Je to nějaký příkaz nebo zákaz, co se smí, co se nesmí. A ta druhá část tak vždycky říká, co je trestem za porušení toho daného příkazu. A jenom z praxe, třeba v našich zákonech jsem si našel, že nějaký paragraf 205 o krádeži, kdo si přisvojí cizí věc tím, že se jí zmocní, způsobí tak cizím majetku škodu, nikoliv nepatrnou, a potom je nějaké další povídání a trestá se potom odnětím svobody na 1 rok až 5 let, nebo k peněžitým trestem, bude pachatel potrestán a tak dále. Zkrátka, ty zákony jsou vždycky o tom provinění a o tom trestu. A to samé je i ohledně božích zákonů, že když si vezmeme i jenom ty základní, nejdůležitější, které Bůh vypíchl tím, že je nechal vytesat do těch kamenů 10, tak byly v Bibli příklady i toho, že to lidé porušili, i jak byli potrestáni. A zkrátka máme tam ty příklady, že zkrátka je nějaké nařízení, které když je porušeno, tak přichází trest. A jak jsme si četli ten příběh o té provdané ženě přistižené s jiným mužem, že cizoloží, tak tam opravdu byl stanovený trest smrti, ukamenování. A když Pán Ježíš říká, že nepřišel zrušit zákon, ale přišel ho naplnit, tak je právě důležité si uvědomit tady to rozdělení, že všechny zákony mají tu část, co se nesmí, a tu odplatu. A Pán Ježíš ani trochu nepopírá tu první část. Tam nikde neříká, už se může cizoložit, může se krást, může se jednat proti jakémukoliv zákonu, který Bůh dal. Zkrátka před Bohem je to stále špatné. To, co on řekl, že je špatné tak ve Starém zákoně, tak je stále špatné i v tom Novém. Tam se vůbec nic nezměnilo, zkrátka Starý zákon nepominul, je to pořád dané, že hřích je stále hřích a špatná věc je stále špatná věc. A Pán Ježíš tedy to neruší, hřích je stále hříchem, ale v Pánu Ježíši se mění ta druhá část. Ta ohledně toho trestu a tu druhou část, která říká, že za to přestoupení přijde trest, tak kvůli té právě Pán Ježíš přišel na svět. Že s tím se nedalo nic udělat jiné, než že trest se nemohl říct, smáže se to, je to už jinak, ale Bůh je spravedlivý, takže trest zůstal zachován, ale přenesen na Pána Ježíše. Takže když čteme Starý zákon, tak je potřebí si uvědomovat, že když tam je popisované nějaké různé lidské chování a i ta radikální řešení z pohledu Božího, který je svatý, tak oni si to naprosto zasloužili. Je to zasloužený trest, ale na druhou stranu je potřeba si na ty příběhy aplikovat ten současný pohled, že díky oběti Pána Ježíše se už velmi rozšířila Boží milost lidem a tímhle pohledem milosti by vypadalo to naprosto jinak. Proto v té době milosti, kde v Janově evangeliu je 1. kapitola 17. verš, neboť zákon byl dán skrze Mojžíše, milost a pravda se stala skrze Ježíše Krista.
Takže je tady ta milost, že někdo jiný už ten trest, tu druhou část toho zákona v podstatě naplnil, vzal na sebe a neuvěřitelně se rozšířila milost, kde i ve Starém zákoně je, že v určitých situacích, když lidé litovali nebo činili pokání, tak jim Bůh odpouštěl už tehdy, ale Pánu Ježíši, kdo uvěří v něho, tak přijímá tu možnost, že je mu odpuštěno, vlastně, že na něj už ten trest toho zákona nedopadá, že je to ta nová smlouva, že my jsme vlastně mu svěřili svůj život a je nám odpuštěno. Díky tomu, ne, že by se něco změnilo, že by hřích přestal být hříchem, ale že někdo už za ten hřích zaplatil. Takže když si čteme Starý zákon v dnešní době, tak bychom právě měli i si uvědomovat, že je změna ne v tom zákoně, ale v té milosti. Že v milosti, kterou přinesl Pán Ježíš, takže si dovolím trochu, doufám, že ne až moc, ale úvahu, jak by vypadala služba některých mužů ze Starého zákona, kdyby žili v novozákonní době. Věřím tomu, že takový Jozue by nedobýval území pro Izraelce, ale snažil se spíše, aby lidé uvěřili v Pána Ježíše a rostlo to duchovní Boží království. Král David, který byl člověk podle Božího srdce, tak by, věřím tomu, nebyl v době Nového zákona válečníkem, ale který vedl spoustu úspěšných bitev, ale byl by člověk odpouštějící svým nepřátelům, jak říkal Pán Ježíš, a dokonce si dovolím i tvrdit, že by neřešil ani pelištejskou okupaci, protože máme i příklad Pána Ježíše, který ani tu římskou neřešil. A naopak, pokud by Pán Ježíš nezemřel za nás na kříži, tak je potřeba si uvědomit opravdu ten velký dosah té Boží lásky v Pánu Ježíši a to, co pro nás udělal, protože kdyby se to nestalo, tak by ten příběh o té cizoložnici musel skončit tím, že by byla ukamenována. Nebyl by tam žádný prostor pro milost a ani nikomu dalšímu, ani nám by nemohlo být odpuštěno a čekal by nás zasloužený trest za naše hříchy. Takže tolik rozdíl mezi tím, jak fungovaly věci ve Starém zákoně, kde ještě nepřišla ta milost v Pánu Ježíši, a to velká změna v tom, že přišla milost v Pánu Ježíši pro nás, my, kteří žijeme v novozákonní době. Takže tresty zákona jsou už za nás zaplaceny pro nás, kteří jsme přijali tu milost, kteří věří v Pána Ježíše. A ještě, kdybyste chtěli více podívat, nebudu už to tady nějak zbytečně prodlužovat, ale je i zajímavý text v listu Židům, 7. kapitola, 12. až 19. verš, kde vysvětluje autor listu Židům, že nastala změna i kněžství, změna zákona, takže kdo byste chtěl ještě k tomu dodatečně si přečíst, tak můžete. A já už bych ukončil to dnešní kázání tím, že shrnutím, že zákon není zrušen, že ukazuje stále na hříchy, které stále jsou něco, co je před Bohem špatné. V té části toho, co je Boží vůli pro lidi, tak se nic nezměnilo. Stále hřích je hříchem a to, co se změnilo, tak je Boží milost v Pánu Ježíši. Takže Pán Ježíš, když přišel, aby zákon naplnil, tak naplněním toho zákona je právě ta milost, že on za nás zemřel, on vzal ty tresty za ty naše špatné skutky proti zákonu, tak on je vzal na kříž. Takže je potřebí, když si čteme nějaký ten starý zákon, tak to právě brát optikou toho nového zákona, že tam bylo jednání zkrátka bez té Boží milosti, která přišla v Pánu Ježíši, a tak by to i bylo do dneška, kdyby Pán Ježíš za nás nezemřel, ale můžeme to teď porovnávat už s tím, tou optikou toho právě, že Pán Ježíš se obětoval za nás a že ty věci, které jinak bychom my nemohli odčinit a museli bychom nést
ten trest, tak právě v té velké lásce v Pánu Ježíši tak nám bylo odpuštěno a můžeme to brát úplně jinak a tímhletím pohledem právě hledět i na Starý zákon, když ho čteme.